UV mapování. UV mapování je proces, kdy se obrázek zobrazuje na ploše 3D objektu. Pro UV mapování potřebujeme 3D těleso a zdrojový obrázek, který bude mapován. Nejprve vytvoříme UV materiál. V okně editoru materiálů vytvoříme novou kategorii, například UV, a v ní vytvoříme nový materiál, který pojmenujeme a nastavíme mu požadované vlastnosti. Místo plochy vybereme obalený obrázek a nastavíme cestu k obrázku pro mapování. Matný změníme na plast a poslední vlastnost změníme na UV. Materiál potvrdíme a uložíme. Tento vytvořený materiál přidělíme 3D objektu. Do výkresu vložíme obrázek mapování. Klikneme na Vložit, obrázek ze souboru a vybereme obrázek. V modelu určíme místo vložení. Nyní obrázek mapujeme. Vybereme nástroje UV mapování v menu Nástroje. Klikneme na obrázek a poté na těleso. Vybereme plochu a klikneme na Editovat 2D části objektů. Vybranou zvýrazněnou plochu umístíme na obrázek. Klikneme na Dokončit a zkontrolujeme umístění obrázku na objektu. Tento postup použijeme na mapování všech požadovaných ploch. Pozici mapování můžeme zpětně také upravovat a editovat. V našem případě například otočit.